Nějaký divný podle. Je tady to zamčené. Ty jsou zamčený? No jo, ne, nejsou. Jsou pro madrac. No jo, jsou zamčený. Čili tak já vemu ten klíč. No jasně, už jsou odemčený. A úplně mě se reakci v okem vůbec nejde vidět ven, ne? Hm. Ne, tak tady to je zamčené. Tak ale já už jdu do další lokace. Já jdu s tebou. Wake up in the hospital. Without any memory of yourself. What to believe? Or who to believe? Co to sakra? Mě tady úplně lítá nějaký světlo. Světlo? I co to je? Fuj, tady je to hnusný. Tady levituje nějaký světlo úplně. Jo, ano. Začínám se bát. Trochu víc. Do piči. Co to je? Prasklo sklo? Je nějaká baterka. Light bulb. Čemu to je? To je baterka, ne? Není to na tohle? Jo, to bude něco jako... Ještě, jako tinderbox. Přesně. Ne, to nebude, to nejde rozsvítit. Tak určitě půjde něco rozsvítit. Ale já tady vidím úplný totální nic, takže já si trochu... Já si hodím ty vole, gamu si hodím na dvojku. Na dvojku, vole. No jo, na dvojku, abych aspoň viděl něco, ne. Tady vidím nějaký krabice od mlíka. To vůbec nic nevidím, fakt. To je pravda. Musíme zvýšit. Tak no, vím, že tam asi není nic, jak to tak vidím, takže si dávám gamu zpátky na 1.25. Wow. Ne, nechce se mi snižovat. Wow. Jo, jdu nahoru. To snad... Tudy to snad půjde, doufám. Fuj, to jsou zvuky. What? What the? Prej, what the? Co to je tady? Ale mutíkej. To What? Že tam něco zaraženého ve zdi, ale nemůžeš to zatlačit svou rukou. Musíš otevřít nějaký dveře nebo co. Co to je za zvuk? Ty vole! No to by... je zombík, ne? Oh! Co? Oh, ty vole! On je pryč, on je pryč. Dobrý. Cajk, všechno. Cajku, pohoda. To je zamčené. To je zamčený, já nechci zpátky dolů. No a taky ne. Wow. Wow. No, ubráhima. Jo, to je něco jako Laudanum, to morfín. Morfín? Cože, kde jsi to sebral? Jestli to správně, já nevím. Tam na té polici. A já nejdu zpátky, ne. Na polici dole nebo nahoře? Já jsem teďka od těch zamčených dveří, já nevím kam, a morfín, nebo co? A to mě nějaká police, jo. No tam, jak byla ta police? Počkej. Ty vole, nech tam praskla ta žárovka. Není police, jo. Není. Tady je úplně nic. Kam jsi šla teďka, jak to? Teď jdu ze zhora dolů, po těch schodech. Parkour. Nejdu dolů, fuj. Já nejdu dolů. A to pavučina. Ruka tady. Nebo to ten zombík, jak tady má tu v ruku. Těch šílený. Tě schováme, jo. Jo, no nejde jít zpátky, fakt že ne. Jak zpátky, jako? No jako úplně zpátky. Nejde? No, nejde. Hej, tady něco je ve zdi. Light bulb. It's stuck into the wall. I can't pull it. No ty jo, to jsem. No, to už jsem viděl. Ale... Jo, hej, jo. Jak to udělal? Jo, ono to šlo rozsvítit, ta žárovka dole, jasně. Jo? U těch tady poliček. Jak jsou ty krabice s těma žárovkama tady. To by... Hej, cože? Tesco, 60W žárovka. Hej, fakt že jo, Tesco. Cože? Jo, tam na té krabičce je napsáno Tesco normálně. Tak. Jo.
Ty koukni dolů do těch polic tam. A nevím. Nevím kam jinak. Co to bylo? Hej, ty vole, bouchni do toho. Mě vypadlo páčidlo, nice. Z čeho? No jak je tam ve zdi nějaká ta sračka, tak ven kámen, bouchni do toho a ono ti vypadne páčidlo. Aha. No, počkej, tak já tam jdu zpátky, ale asi si ještě trochu zvýším gamu, abyste něco viděli lidi. Co bojíš mi? Aspoň trochu. 1,3, no, aby stačilo. Počkej, od čeho to je, ale? Kurva, od čeho to ale je? To není... No, to musí být. To bylo ta sračka v té zdi? Až vejš, že jo, ještě. No, vejš, jo, tady, jasně. Jasně, už to mám. Od čeho je ten crowbar za sraj? Tady do těch dveří není ten crowbar. Kam? Ten nejde zvednout, ten je moc velký. No, já nevím. No, tady jsou další kameny, aha. Jsou menší. Taky divný. Bože mi. Crowbar. Už bych jsem rozbral. Tak čemu máš ten crowbar? Odevřel si ty dveře nebo ne. Co? Nejde. Tak ty dolní dveře, ne? No, asi jo. Jdu dolů. Teď tam jdu. Wow, to je fakt. Vát jako svině. Ty já se bojím ti, je pan neskutečný. Jo, jde to. Really? Jo, už jsem je odevřel. Fuj. Tady to je schodu, fuj. Hranatý chlápek. A u něj je klíč. Sterský. Jo, takže ten je k tomu nahoře, k těm dveřím asi. Jak ty dveře tam ty naspátek jakoby, nebo? Ty úplně dole ty železní, jak tam je vevnitř ten, na tej posteli ten chlápek. What? Ty to ne. Tak chytíš. Vem to páčidlo normálně a dej ho do těch dveří tam. Aj ty asi těžko. Jak je ten chlápek? No, tak tam jsou dveře jakoby v tej, u těch poliček, jak si sebral. Vážně. Jak jsi sebral to light bloop, tak tam jsou dveře a do těch dejte. Jo, aha, já vůbec nic nevidím. Vůbec nic. Šup na dvojku. Hej ty vole, už jsem zase na posteli. Vole, kurva, fakt nic nevidím. Vůbec. Rozsvítí tě... tam tu žárovku. What? Tím light bloopem. To je jako žárovka. Co to je ty vole? No tady, tady ty dveře. What the fuck? Co je? No, radši nic. To uvidíš. Co s tím chlápkem teďka, nebo co? To klíč? No, dobrý, jo, to byla jenom nějaká, jo, nějaká vzpomínka, nebo co? Oh my god. Ha! Tady je to celý nakřivo. To úplně nesnáším tohle, ty změny gravitace. Gravitace, cože? A nebo je celý barák na křivo, to je taky možný. I když to asi těžko, protože... No, vlastně. Hej, co to? Co to je, ty? Hej, tady je úplně levitující postel ve vzduchu. Tady je úplně... to. Hej, tak to je moc. To. Už si odevřel ty dveře a sebral si ten klíč. Jo. Teďka ležím někde. Ležím, čo mi dosvětlo. What? Hej, takový automat tady levitující. Neječ, kurva. Ne, odevři ty dveře, odevři. No, dobrý. Hej, ne. Tak tady je úplná změna gravitace, ale. Jo, aha. Nesnáším gravitací. Nic. Ty vole. Tak to je husté. A ne, ty to prdele.
Hej. A jak tam mám jako podle vás vylézt? Co to je? Přesně, co to? Co to, sakra? Ne, tak já se budu asi muset někam vrátit. A něco sebrat a položit si to pod sebe, abych tam mohl vyskočit, protože tohle fakt nejde. Jo, tady to, myslím, že si... Jo, tady máš i to, nějakou krabici, že to musíš dát. A kde už jsi? No, asi na tom stejném místě jako ty. Tak jsi tam to... úplně, jak je to úplně, jak chodíš po té stěně, jakoby jak tam jsou ty dveře na zemi, ne? Jo, je to hrozný, to je hrozný ten pohled, fuj. No to se ale fakt nedá, ty vole, to je... Nedá, fakt ne. A kde jsi zelený? Ale nesnáším ty, tyhle ty změny, toho ty gravitace, nebo co to je. Je to červený světlo? Mhm. Ježiš, tyhle, to jsem mohl zdrovnou. Tady zkusím něco sebrat. Úplně na začátku té krabice jde vzít. Jde vzít. Tam jo. Tak tu si vemu a potom si ji tam položím, abych mohl tam vyskočit. Přesně tak. No, ne, ne, ne. No, pojď. To. Běž. Jom. Běž. Jom. Run away! Run. Kurva. Jo. Jo, dobrý. Už jsem to... Fuj, dveře. Dveře se odvíraj! Vy co, že já chodím po stropě? Jo. Ty máš, že ty světla prostě jsou pořád nahoru, ne? Jakoby, že... Co to je, parkour? Že nespadnou, ne, ty vole. Je takový parkour tady. Je taková postel tady točící. Ty vole, nechci víc tady těch postelí. Stůl, ty vole. Cože? Tak to je úplně nějaká parkour mapa, ne? No a já už jsem mrtvej. Ne, nejsem, počkej. Cože? Ne. Zatím to jde, Dělej, jo, dobrý, už jsem na těch židlích. A jo, jsem ne, to na první pokus. Už jsem zase na začátku. Já to na první pokus. Už jsem zase na začátku. Hej, to ne. Tohle to nedávám. To je moc hardcore na mě tohle. Ne, už jsem zase na začátku. Co už jsi to dal? No, na první pokus. Cože? Jako celý. Fuj, co to? Ty šuplíky, jak se odvírají a zavírají. No, takže zase od začátku. Už jsem byl skoro na konci týmu. Zase od začátku a zase od začátku a hop na židle. Ty, já to zkusím úplně jak pro speedrun. Jo, takže... Ano, zachytný bod. Jump, dobrý. A oh, limonáda. Radiátor, dveře, hodiny a jdeme. Oh yeah, už jsem tam. Wow. Už jsem tam. To fuck. To pení je tady nějaká obrovská místnost. Jo. Já mám pořád loading screen. A co to hra za hudbu? Nějaká úplně divná. No. To mi povídej. Je tady úplně moc dveří. Fuj. Co to sakra? No tak jdem semka. Co to je? To až později. To už more, my jsme tady zpátky a já mám 10 FPS. Hej, tady je to úplně jiný než předtím. No, co to? Hej, proč mám takový lagy? Proč? No. Ne. Já musím koukat na určitý místo, jenom prostě, abych neměl ty lagy. Protože tady ta to mapa, jak to tak vidím, je strašně velká. A. Já nic nevidím, proč je tady všude taková tma. It's too hot. Jo, no, to jsem taky zkoušel. It's too hot.
ten... Ne, ten to nejde, já mám tady fakt 10 FPS. 10? No, teďko 9, 8. Já mám 26, já jsem to porád. No abych taky měl vidět, kdyby mi tady... Kdyby se mi celá ta mapa nenačítala najednou, ne? Prostě jak mi tady prosvítí ty světla, tak se mi načítá celá mapa najednou. To prostě nejde. Já když čumím napravo, tak mám tyhle v pohodě 35, že jo, normálně. A když čumím na tu druhou stranu, tak 9, 8, 10.